Bartla není nejzajímavější jeho úctyhodný věk při plné duševní svěžesti, ale především neuvěřitelné množství práce a znalostí, které za ním zůstaly. Karel Hartl obnovoval československou služební kynologii po druhé světové válce. Byl to on, kdo vytvořil denní systém, včetně systému chovatelských stanic, které byly základem pro přepu armády a dali obrovské množství kvalitních zvířat i sportovním kynologům. Karel Hartl byl otcem myšlenky třídění vlka s německým ovčákem. Co jako říct současným i budoucím kynologům, aby při šlechtění psů se zaměřili především na jejich zdraví a povahu. Protože ten exteriér, ten podléhá zpravidla módě a ta je tak špatná, že se musí každý rok měnit. Ale ten standard toho zvířete, ten je spíše trvalej. Jak má to zvíře vypadat, aby bylo skutečně přítelem člověka a člověk přítel psa. A aby z něj oba dva měli užitek a radost.